U telefonu s cenovkou kolem 4000 korun je náročné se odlišit od konkurence. Mám pro vás tip. Je to tahle Nokia 3, jejíž hlavní výhodou je, že má čistý Android. Tak pojďme se na ní podívat. Designem a zpracováním Nokia 3 aspiruje minimálně o třídu výš. Mírně zaoblený displej, pokrytý sklíčkem Gorilla Glass a hliníkový rám vypadají opravdu hodně dobře. Konstrukce je zároveň pevná a kompaktní. Záda jsou plastová, neupatlávají se a odolají i běžným škrábancům. Displej má dnes již standardních 5 palců, takže ve většině případů není problém ovládat telefon jednou rukou. Displej samotný je vrstvený a polarizovaný, takže nabízí o něco lepší čitelnost na přímém světle. HD rozlišení je pak cenovce telefonu zcela v pořádku. Co vás také překvapí je, že tato lowendová Nokia 3 zvládá různá gesta. Například odmítnutí hovoru tím, že otočíte telefon displejem dolů, nebo stlumení hovoru zvednutím telefonu. Jak jsme se zmínili již v úvodu, uvnitř se ukrývá čistý Android 7. Díky tomu telefon příjemně šlape. Potěší i nepřítomnost přebytečných předinstalovaných aplikací. Tento telefon ocení hlavně selfiečkáři, protože jeho přední kamera má stejné rozlišení jako ta zadní, 8 megapixelů. Což sice na zadní kameru není žádná oslnivá hodnota, ale selfiečka a obecně fotky z přední kamery si pak nezadají s mnohem dražšími přístroji. Pokud tedy hledáte nenáročný telefon s obstojným foťákem a čistým Androidem, Nokia 3 můžu směle doporučit. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte nám like a klikněte na odebírat.